Jan Palach byl student Univerzity Karlovy, který se v lednu 1969 zapálil na protest proti potlačování svobod po okupaci Československa vojsky Varšavské smlouvy a tomu, jak pasivně k tomu přistupovala veřejnost, kterou chtěl vyburcovat. O 3 dny později zemřel. Studenti pak drželi tryznu a protestní hladovku na Václavském náměstí a Palacha následoval mladíčký Jan Zajíc. To je zima 1969 a trvalo ještě 20 let, než komunistický režim padl. A tehdy také demonstrovali studenti v ulicích. My se ale dnes budeme věnovat roku 1968. A jak by nám řekli v Historickém ústavu Akademie věd, když se díváme na zlomové dějinné události, tak je potřebujeme vidět v kontextu toho, co je následuje, ale hlavně, co jim předchází. Protože vpád armád 21. srpna 1968 do Československa byl přímou reakcí na to, co se zde dělo předtím. Násilně ukončil proces aktivizace občanské společnosti a proměny režimu, ve kterém po 20 letech vlády komunistické strany začalo docházet k postupné demokratizaci, rehabilitaci politických vězňů a také emancipaci Slováků. Ano, a taky v době, než přišel srpen, byla zrušena cenzura. Spisovatelé a filmaři otevřeně vystupovali s výzvami ke změně. Bývalí političtí vězni žádali rehabilitaci a sílili hlasy, které připomínaly odkaz Tomáše Garrigua Masaryka a demokratické první republiky. Rozvolňovalo se centralizované plánování a pokračovaly hospodářské reformy. Začala vycházet řada nových časopisů, vznikaly nové televizní a rádiopořady. Byla to doba, kdy se po 2 desetiletích tvrdého potlačování a trestání svobody projevu nikdo nebál mluvit. Pojmenování, které se pro tento čas vžilo, je Pražské jaro. Teď však kvůli souvislostem musíme opustit nadějné jaro roku 1968 a vrátit se o půl roku nazpět do lezavého podzimu 1967. Konkrétně na Strahovské koleje. Jejich první bloky byly postaveny pro sportovce, kteří cvičili na Spartakiádě roku 1965 a poté měli sloužit jako ubytování pro studenty především Českého vysokého učení technického s tím, že se postupně stavěly další bloky. Ale už od začátku bylo toto nové bydlení technicky závadné. Poruchové kabely byly tak nespolehlivé, že výpadky elektřiny byly skoro na denním pořádku. Někdy vypadl proud třeba jen na bloku, někdy v celém areálu, ale stávalo se to pořád. A jakoby nestačilo tohle. Topná síť v poruchovosti a neopravitelnosti elektrickému vedení statečně konkurovala. Snaha havarijní stav nějak vylepšit moc nikam nevedla a studenti byli čím dál frustrovanější a naštvanější na to, v jakých podmínkách žijí. 31. října 67 studentům došla trpělivost a vydali se se svíčkami v rukou do centra města a provolávali: chceme světlo, chceme studovat. A ve městě narazili na zátaresy policie, tedy veřejné bezpečnosti, jak se tehdy říkalo, která zrovna prováděla opatření na blížící se velké jubilejní oslavy 50. výročí Velké říjnové socialistické revoluce a komunistické špičky právě v ten den zasedaly na Pražském hradě. Takže příslušníci VB byli samozřejmě přesvědčeni, že jde o provokaci a že studentské provolávání chceme světlo nevyjadřuje pouhou touhu po elektrickém proudu, ale nepřijatelné dožadování se demokracie a tedy změny režimu. Byly přivolány posily a poklidná demonstrace se proměnila v bojiště. Policajti najížděli do studentů auty, mlátili je obušky a stříkali slzným plynem. A když studenti začali ustupovat, tak je pronásledovali až dovnitř kolejí. Byli i ty studenty a studentky, kteří nekladli odpor nebo třeba zase vyšli ven a dožadovali se informací,
kam odvezli jejich zbyté spolužáky. Útočili i na studenty vracející se domů, kteří ani o demonstraci neměli tušení. A protože na kolejích pořád nešel proud, považovala veřejná bezpečnost tmu za sabotáž proti svému zásahu. Režim měl vždy obavy z protestujících studentů. Třeba Jiří Miller, významný vůdce studentského odporu, byl o několik měsíců dříve vyloučen ze studia a odveden na vojnu. Ani zásahy policie nebyly nic nového, ale policejní brutalita během těchto strahovských událostí překročila jakousi pomyslnou čáru a i část jinak spíše režimu nakloněných osobností se začala vyjadřovat na podporu studentů. Studenti sami šířili bulletin s fakty o zásahu a žádali prošetření a nápravu situace. Konflikt mezi studenty, kteří byli napadeni na akademické půdě a státní mocí, ke které byl loajální i Československý svaz mládeže, se dále vyhrocoval, protože studenti volali stát k odpovědnosti. Antonín Novotný, v té době již 10 let prezident Československa a zároveň první tajemník ÚVKSČ, studenty tvrdě odsuzoval a připomněl, jak se osobně podílel na rozhánění protikomunistické demonstrace již v únoru 1948. Jenomže komunistům začínalo připadat, že je toho kumulování funkcí už přes příliš, stejně jako Novotného pohrdání slovenskou částí státu. A byly to právě strahovské události, které významně přispěly k jeho pádu. V lednu 1968 se Novotný vzdal funkce prvního tajemníka ÚVKSČ, v březnu pak i funkce prezidenta republiky. Následné prezidentské volby byly ve zcela jiném duchu. Novému prezidentovi, generálu Ludvíku Svobodovi, přišli 30. března poblahopřát i jeho bývalí spolubojovníci, legionáři z boje za vytvoření Československa, ti, které měl do této chvíle režim v nemilosti a rozhodně je nikde neukazoval. A to už jsme v roce 1968, roce Pražského jara. V té době se otevřeně hovořilo o krizi systému a totalitním předlednovém režimu, což sovětské vedení považovalo za příznak kontrarevoluce a obávalo se, že se kvůli tomuto reformnímu procesu může rozpadnout celý komunistický blok. Socialismus bylo třeba bránit a tentokrát už nejen obušky, ale rovnou tanky zemí Varšavské smlouvy. A tak v noci předcházející 21. srpen 1968 vpadla do Československa invazní vojska SSSR, Polska, Bulharska a Maďarska. A zatímco armády ostatních zemí odešly během podzimu 1968, ta sovětská tu zůstala na dlouhých 20 let. Ach jo. Pár let předtím se studentského majálesu, který byl teda vždycky politicky horkou událostí, protože studenti odvázaný karneval v ulicích využívali také k protestu proti režimu, účastnilo na 150 000 lidí a králem zvolili amerického básníka Allena Ginsberga. A provolávali: lidi, buďme veselí, středověk je pryč. Bohužel se teda mýlili. Nakonec středověku jsme si museli počkat až do roku 1989 a zas v tom zásadní roli sehráli studenti v ulicích.